Já vítám a zdravím všechny diváky u dalšího pokračování Mass Effectu 1. Takže vítejte a pustíme se rovnou do toho. Před námi je rozhodně nějaká další hlavní mise, ale musíme si ještě vybrat, jaká to bude. Možnosti jsou dvě, což teda není už moc. Takže jenom taková rychlá rekapitulace. Máme tady Feros, což je lidská kolonie, která byla zřejmě napadena nějakýma gethskýma jednotkama. Nikdo ale neví, proč by měl být Feros, obyčejná lidská kolonie, tak důležitý pro Farena a jeho Gethy. A potom tady máme Novery, zmrzlou planetu, kde probíhá nějaký prazvláštní výzkum. Nejrůznější společnosti tam něco zkoumají, takže jako jo, tam by asi Faren něco zajímavého mohl najít. Ale nemáme žádný hlášení o tom, že by tam přímo jaksi byl, jo, že by tam jako přímo prováděl nějaký útok. Jenom to, že to zřejmě bude souviset s jeho zájmem. Takže jak já to vidím, tak Feros je něco, co je jakoby akutní, jo, aktuální. Prostě ta kolonie je aktuálně pod útokem. Zatímco Noverie tam počká. Ta zima tam taky počká, bohužel. Takže vyrazíme na Feros. Jo, tak tady máme tu soustavu, kde je Feros. Začneme nejprve tradičně průzkumem okolních planet soustavy. Logan je běžný vodíko-heliový plynový obr. Průzkumný tým, který soustavu mapoval před 20 lety, hlásil, že pod vrstvami mračen dochází k řadě podivných nepokojů. Nabízí se teorie, že pod vrstvami atmosféry se ukrývají obrovské pevné objekty. Jakmile se k planetě přiblížila sonda, tyto zvláštní jevy ustaly a k dalším už od té doby nedošlo. To jsou věci. Uvana. Zmrzlý povrch planety je bohatý na těžké kovy. Nadprůměrná hustota dává tušit, že hlouběji se musí nacházet další nerostná bohatství. Atmosféru tvoří dusík a oxid uhelnatý. Na povrchu lze narazit na dobře rozvinutou důlní infrastrukturu. Opuštěné doly jsou propojené s mrtvými městy s hroucenými magnetickými dráhami. Na rozdíl od rozpadajících se měst na Feru, jsou ruiny na Kvaně ve velmi zachovalém stavu. Tohle však bohužel pouze usnadnilo vykradačům vybrat z tiché nekropole všechno, co má nějakou cenu. A co tam najdeme my? Kobalt, no vida. Další planeta je tady. Sharing je běžný vodíko-heliový plynový obr. V atmosféře lze najít stopy čpavku, metanu a překvapivě velké množství vodní páry. Tato směska plynů pak propůjčuje planetě odstíny hnědé, modré a bílé barvy. 2 z celkem 60 měsíců Sharingu mají v průměru více než 3000 kilometrů. A na obou byly nalezeny zbytky staveb proteánského původu. Je tedy velmi pravděpodobné, že planeta byla využívána k těžbě helia-3. Při skenování planety Sharing bylo naměřeno několik podivných údajů. Inženýr Adams určil zdroj a objevil podivný objekt. Tali s Adamsem ho převezli na palubu a rozebírali ho mnoho hodin. Účel objektu je stále neznámý, ale jde o proteánský artefakt, ve kterém byl skryt proteánský datový disk. No vida. Tady máme Feros, cíl naší cesty, a ještě blíže slunci máme Sitau. Sitau je zahalen v natlakované atmosféře oxidu uhličitého a kyseliny sírové. Povrch je složen z geologicky mladých planin, z vulkanického čediče a areolitu s vysokými koncentracemi uhlíku a radioaktivních látek. Sitau je vulkanicky extrémně aktivní. Na planetě je nejméně tucet činných supersopek. Svícny o průměru 50 až 120 km, no teda to je sopka. Vysoký obsah uhlíku v planetární mase a konstantní vulkanická činnost vytvářejí bohatá naleziště přírodních diamantů. Případná těžba by však byla velmi nákladná a především nebezpečná, no ještě, že tam nemusíme. Kam ale musíme, tak to je tahleta planeta Feros.
Korporace ExoGeni zložila na Feru vědeckou kolonii, jejímž úkolem bylo zkoumat proteanské ruiny pokrývající 2/3 pevninského povrchu planety. Aha, no tak už se nedivím tomu, že tam Saren chce jít. Atmosféra je zde plná prachu, přepravu na povrchu pak značně stěžují rozpadající se trosky, dosahující hloubky až několika desítek metrů. Vědci našli několik průkazných indicí, že Feros byl v minulosti mnohem chladnější. Okolo Feru obíhají 2 měsíce, Orkán, Otec a Verdet. No dobře, jenom 300 obyvatel tam je, to není moc. A vypadá to, že sami si asi s těma Gethama neporadí, tak půjdeme to tam navštívit. Teď ale samozřejmě taky otázka, koho si vzít sebou. Je to hlavní mise, to znamená, že by to chtělo dobře promyslet. Rozhodně tu bude chtít vzít si opět Tali, to je naprosto nezbytná. A uvidíme, koho dál. No, mají tady dokonce hangár. Kvalita nic moc. Ale můžeme tu přistát, to je dobrý, ne? Žádný výsadek v maku a podobně. Dobrá. Takže bereme rozhodně Tali a je to lidská kolonie. Pod útokem Gethů. Jo, to už tady jednou bylo. Eden Prime. A myslím si, že Ashley se tam docela osvědčila, tak to vypadá, že zachraňování lidských kolonií pro ní bude to pravý i tentokrát. Bereme si ji. Equalizing interior pressure with exterior atmosphere. Logged. The commanding officer is ashore. Exo Presley has the deck. Dobrá, bando, jsme tu. Můžeme se podívat na mapku, jak vypadá. Tohle bude ten hangár, kde jsme přiletěli. Je tu nějaká cesta vedoucí do něčeho, co se tváří jako Žuova Naděje. Co to sakra je? A potom tady odsaď vedou nějaký další systémy chodeb a tady nějaká cesta někam. No, je to docela velká mapa, tak uvidíme. Tamhle někdo je. We saw your ship. Faidan wants to speak with you immediately. Jo, a co když já nechci mluvit s tím Faidanem? I've got business of my own to tend to. The Geth wait for no one. They're preparing another attack. Please, up the stairs past the freighter. Take cover! O sakra. Je opravdu. Ty Gethové se s tím opravdu masat nebudou. A jsou tam další. Jo, zdá se, že tady si budeme užívat. A Gethové taky. Někdo nám ruší radar? Tak zjistíme, kdo pak to je. Je čas na odrušení. Ale ne. Zase tyhle ty zatracené přísavky. Tamhle je. Dobře. To bychom měli. Jdeme dál. Co když se to tady nějak rozpadá?
Hele, nějaký živí lidi. What if I find Geth there? Are you saying you won't go? No, I'll go. Tak co se to tu děje? Those Geth are bloody dangerous. Jo, to mi povídej. Glad to see some soldiers. Our numbers are getting thin. Get ready. Kde tu je nějaká zodpovědná osoba? Tahle ta? How is a woman supposed to think the gun's going off all No, zdá se, že ne. No tak, hledáme někoho důležitýho. I fear the Geth will kill us all. Dokonce Falarian. But I don't know how to use a gun. Beat them with the end of it if you have to. Just don't let those Geth get by you. The Geth can't be allowed into the heart of the colony. Stop the Geth. They're coming. They just keep on coming. Já teda nikoho dalšího nevidím. Tady je to nějaký přehrazený. Vypadá to, že to bude muset vzít vnitřkem. The Geth are mounting another attack. Jen klid. Ať si přijdou. Dostanou nařezáno. My headaches are getting better. I just have to stop thinking about the past. The Geth just keep coming. Hello, Off-Worlder. I'm glad that we aren't totally forgotten by the rest of the galaxy. Dear, please try to rest. You're not ready to speak. But they should know. Yes. That's better. Nějak mluví z cesty. Jako doufám, že to není nakažlivý, to jo. I'm not gonna catch anything from you, am I? I'm fine. I just need to try to think clearly. It's just a lingering pain from the last attack. I'll be I see no major injury, but something must be causing her pain. Please, just let her rest. To je divný. She just needs rest. Je spíše něčím nakažená. Hele, nějaký informace do kodexu jsme získali. Tak se na to půjdeme podívat. Jak se vesmírné populace pomalu rozrůstá a osídlují se nové světy, začíná se vynořovat ožehavý problém, kterak pohotově spojit uživatele z domovských světů s obyvateli hraničních kolonií, které mívají nedostatečně vyvinuté komunikační sítě. Kvůli snížení objemu přenášených dat se používají sofistikované systémy vyrovnávací paměti a vyhledávače s virtuální inteligencí. Uživatelem za daný požadavek se nejprve přepošle do střediska vyrovnávací paměti pro danou kolonii či soustavu. Zde se vyhledávač s virtuální inteligencí pokusí prohledat místní data a najít požadovanou informaci. Nepodaří-li se informaci najít v místní paměti, požadavek se přepošle do sousedních soustav a dále, v postupně se rozšiřující síti. Virtuální inteligence v těchto systémech provedou stejné vyhledávání. Najdou-li požadovanou informaci, zkomprimují ji do jednoho balíčku a pošlou ji zpět do původní soustavy. Balíčku je přiřazena priorita podle toho, kolik uživatelů si jej žádá. Čím více uživatelů, tím větší priorita. Při prvním připojení zbrusu nové sluneční soustavy k síti se do místní paměti skopíruje výběr nejoblíbenějších dat. Ačkoliv uložený prostor je levný, získat dostatek kapacity k uložení úplně všech dat, která dennodenně vyprodukují miliardy uživatelů, by byl nadlidský úkon. Není výhodné ukládat jen tak pro stříčka příhodu. Místní kopie všech dat dostupných k tomu či onomu zapomenutému tématu. S vývojem kolonie se do její vyrovnávací paměti v důsledku předešlých vyhledávání postupně dostanou i starší a méně oblíbená data.
Čím víc se archiv rozroste, tím větší je šance, že vyhledávání málo známé informace vynese okamžité výsledky. No, to je hezký, já bych teďka taky nějakou informaci potřeboval. Jak je možný, že tady nikdo s námi nechce vést nějaký normální dialog? Hele, fajdan. To je ten jejich slavný velitel. Oh, Commander. I'm glad they finally sent somebody to help us. You're a bit late, aren't you? Arcelia. Sorry, Commander. Everyone's on edge since... Watch out! We've got Geth in the tower! Protect the heart of the colony! Hele, lampičky přišly na návštěvu. Tak se mi zdá, že tam bude muset zajít. We've got Geth in the tower! Dobrá, no. Tak zajdem do věže. Here it comes! Pěkně. Ani to nebyla naše zásluha. Teda je to tu nějaký velký. Kam pak vede ten tunel? Výtah do protenského vzdušního koridoru. Ha, nefunguje. Asi by to chtělo nejprve nějak nahodit šťávu, ale jak to udělat, to nikdo neví. V každém případě tohle vypadá jako cesta zase někam dolů, ne do věže. Takže pokud chceme jít do věže, tak bychom měli spíš stoupat nahoru, ne? Tady tudy. Kolik jich tady je? Dětský ničitel? Tak co takhle nějakou schopnost? Posílená dávka například? A hackování, jo. No, nějak to nezabírá. A jde sem. Ještě, že máme tu brokárnu. Je tam ještě nějaký další. Bezva. No jo, máme tady getskou loď. Ready to roll out to wherever the Geth are bunkered? Check in with Faidan, but I think we're done here. Vypadá to, že se nám podařilo ten útok odrazit, což je dobře. Nezdá se mi, že by tu bylo něco dalšího. Ačkoliv... Beru zpět. Bezva. Zbroje. Má tady nějaký terminál, ale nedá se to použít. Dobrá, takže teďka jsme vlastně tady. Vrátíme se zpátky do té Žuovy Naděje. Doufám, že teďka už ty lidi tam budou o něco klidnější a že si budeme moci normálně poklábosit.
The tower's secure. Thanks to you, Commander. Jo, ale tady nejsme kvůli vám. I'm interested in what Saren sent the Geth to find. Nothing more. If it's Geth you're looking for, you've come to the right place. They may have been slowed, but they'll be back. They always come back. Jo, ale proč jsou tady? Tell me what the Geth want. Why are they attacking you? If you want answers, go ask them yourselves. We don't know what they're after. They came, they attacked us, that's all we know. Their main base is at the ExoGeni headquarters. A good place to start looking if you want answers. Aha. No jo, ExoGeni tady má teda nějakou svoji základnu. What's ExoGeni? It's the company most of us work for before the attacks. They fund this colony. The Skyway leads directly to ExoGeni headquarters. You can't miss it. Of course, there's an army of Geth between here and there. Every Geth I kill brings me one step closer to Saren. Then maybe I can get this colony operational again. What can you tell me about the defenses the Geth have set up? I don't have any details, but I'll wager it's a lot more fortified than the command post. They landed at least one Geth ship at ExoGeni, and I've seen large walking tanks on the Skyway. Expect a hard fight. Jo, budeme s tím počítat. Tell me about your colony. Life is hard and often brutal, even without our current problems. Colonial affairs back on Earth told us we'd be beneath the notice of any raiders. I guess they weren't counting on the Geth. But, despite everything, there's something tranquil about this place, unlike anything I've experienced before. How big was the original Feros colony? We were nearly 1,000 at the main site, 200 more at my outpost. When the first wave obliterated our defenses, we fell back to Zoo's Hope. No, podle těch informací tady byly 300 lidí. To jsou nějaký neaktuální data. Takhle, naše loď není moc velká, ale možná bychom jim nějak jako mohli zajistit odvoz. The Normandy isn't huge, but we could airlift you out. The Geth fighters are too dangerous, and I won't be driven off this world. It is our home. There's a chance for growth here that's simply not available on other worlds. Tohle, že je tvůj domov? Tady je to samá troska, samá ruina. No, tak to si teda užiješ tady bydlet. What do you need done to get this place back on its feet? We need those Geth destroyed. Marcelia's right. There are still Geth in the tunnels. We also have more mundane problems like food, water, and power. I'm not sure where we stand on those matters. You should talk to the people overseeing them. Sakra, čekal jsem, že toho nebude tolik. Gethové, elektřina, voda, potraviny. To si myslel, že jsme Santa Claus, ne? You mentioned something about a food shortage. Davin Reynolds is tasked with securing food for the immediate future. If you can assist, please speak with him. What's wrong with the colony's power supply? May O'Connell is working on our power problems. She'd know more about it than I do. Is there anything I can do to solve your water shortage? Maka Doyle has been assigned to that particular issue. If you have any insight to offer, please speak with her. Do you have information about Geth in the lower tunnels? Nothing new. They're in the tunnel somewhere, likely guarding a transmitter to coordinate attacks. It's not a critical threat right now, but getting rid of that transmitter will help us defend against further attacks. Let's talk about Zoo's Hope and Feros in general. Of course, Commander. What else can you tell me about ExoGeni? ExoGeni funded this colony. Without them, we wouldn't be stuck here. They specialize in colonization. In return for bankrolling the colony, we work for them. Their main goal is the retrieval of valuable artifacts or resources. Except there isn't anything here. Or if there is, we didn't find it. To skoro vypadá, jako by ExoGeni opravdu něco našli. Nebo si Faren alespoň myslí, že něco našli. I wonder if that's what the Geth are looking for. Perhaps. As she said, we never found anything of value. Of course, the Geth could know something we don't. Jo, ale s nima se asi těžko pokecáme. I'll talk to you when I learn more. Good luck, Commander. No dobrá, tak obejdeme ty lidi tady. Teď už snad budou náklonný k rozhovoru.
No a pokusíme se zjistit, co vlastně potřebují a jak bychom jim mohli helfnout. Začneme tímhle. You're the one who repelled that last wave. They'll be back. And if the Geth don't kill us, we'll die of hunger soon enough. Are you doing anything to remedy the situation? I need to boost rations with Varen meat, but it's too dangerous. The Alpha Varen, he's huge and he's mad. Rabid maybe. Totally uncontrollable. I can't do anything until he's dead. Jo, a ty si chceš dát Varena se vsteklinou k obědu? No, doufám, že nás nepozvou. I have a ship. I could bring in supplies from off-world. I'd rather you concentrated on the Geth. Food won't help us if they breach our defenses. Tell me about Zeus Hope. The colony is growing. Or it was. But you should speak with Vidan. He is our leader. Ale teďka jsem tam byl, zajímá mě taky tvůj pohled na věc. Why should I speak with Fidan? Why can't you tell me? I don't want to talk about that right now. Speak with Fidan. Ach jo. Tell me about yourself. What's to tell? I came here with my wife Greta, looking for adventure, a new life together. This isn't exactly what we signed up for. Of course, it would be much better without the Geth. We were really starting to enjoy the colony before they came. No jo, máte to tady krásný. Tell me about hunting Varen. Hunting them is impossible while fending off the Geth. On the positive side, they'll attack anything, even those damn synthetics. The big Alpha Varen is the real problem. He's mad, erratic, completely unpredictable. I have to go. So long, Commander. No dobrá, no, tak pokusíme se toho Varena najít. Ani nevím, jak to vlastně vypadá. Tady nic. Ale někde tady byl ten chlápek s tou nemocnou ženskou, ale vůbec netuším, jestli s náma bude chtít teďka mluvit. Jo. You'll have to forgive my wife. Calantha's not in her right mind. She just needs to relax and accept what's happened. Do you have any idea what the Geth were looking for? I can't think of any reason for an attack like this. We just wanted to build a home. Vypadá to, že Gethové jsou proti. Možná tady taky chtějí bydlet, ale na nějaký jako usazení se tady, jo, že by byli jejich sousedy, to asi nevypadá. Tell me about the colony. I can't tell you much about that. You'd best ask Fidan if you really must know. A proč pořád odkazuju na toho Fidana? Why can't you tell me? I just want to know about the colony. Fidan is our leader. Who better to answer questions about the colony? Jo, je to váš vůdce a to znamená, že on jedinej může myslet? Možná, že on jedinej má taky mozek. What do you do for the colony? I'm a medic. Or I am since the doctor died. I've tried my best since she was killed. What happened to your wife? The constant attacks have strained us all. She'll adapt. We all have. Takže ona se tam válí jenom proto, že je vyčerpaná. Jako, asi by to tak mohlo být, jo, ale přijde mi to takový divný. Is there anything I can do for her? No, she just needs time. Time to absorb everything. We'll be fine. Do you know anything about this planet? Just what I was told by Colonial Affairs. It's a little different from what they claimed. It's not all bad, though. When the Geth are gone, we'll have a chance to create something even more spectacular than before. I have to go. Please do what you can to stop the attacks. No jo, vynasnažíme se. Ale nejsme tady kvůli tomu. It hurts so much when I think about what we've lost. Dobrá, takže koho tu máme dál, kdo by ještě potřeboval Health Road? Tady ta Okomlová se, myslím, měla starat o vodu, nebo se pletu? Nice work with those Geth. Glad you showed up. I still need the power cells for this generator, though. Jo, tak šťávu, to je jedno. Každopádně taky něco potřebuje. Would it help if I brought in some power cells from the Normandy? We can certainly spare a few. Your top-of-the-line ship doesn't use the same parts as the old generator we've got. The cells just aren't compatible. If I find anything while I'm looking around, I'll send it your way. Thank you, Commander. I appreciate it. I'm sorry, but I can't stop to talk.
I have to deal with the water shortage. Jo, tak tahle má problém s vodou. Já viděl, že to je nějaká žena, ale na jméno jsem si přímo nevzpomněl. Každopádně pomůžeme, pokud to půjde. Is there anything I can do? The utilities building was one of the first to fall under Geth control. Find the mains and turn them back on. Until then, this colony is dry. Hele, takhle nám rozkazuje, ani se prostě neobtížuje se na nás otočit, když s ní hovoříme, co to je za drzost. You know where to find the problem with the water. The colony can't afford to lose any more of us. We're just too vulnerable. You're very focused on the water despite the constant attacks. I can't think of anything else. So much has happened. It hurts. If I stay focused on this task, pain goes away. Her discomfort seems very real. Constant threat will do that. Ty lidi tady se chovají nějak divně. I have a ship fueled and ready to go. I could bring water in. Unless you plan to make a trip every few days, that wouldn't really solve our problem. We need to be self-sufficient. No jo, no tak nesmíte tak často chlastat. Tell me about the colony. We are a small group, part of a larger colony, before the Geth attacked. You should speak to Faidan. It's his responsibility. He knows the colony best. Jo. Faidan, promluvte se s Faidanem. To je pořád dokola. Jakoby on jediný měl prostě právo tady myslet, jo. Jakoby to byl nějaký šéf jejich sekty nebo co. Tell me about yourself. I'd rather not. This is not the time or the place. Please, help us or don't. Otherwise, leave me to my work. What do you know about this planet? I am not the one to ask about that. Ask Faidan or one of the others. I have to go. Dobrá, tohle asi opravdu nemá smysl. Co tadle? Not the best shot, but I'll do what I can. Ta zřejmě velí obraně tady toho průchodu. Tak pokusíme se tu najít ještě někoho. Tamhle byl ten Salarian, že jo? Jak je možný, že na lidský kolonii tady je Salarian? Commander, I was told to make my supplies available to you if you wish. Jo, ty seš obchodník. What's your name, Salarian? My full name is Gorat II Heranon Maldinest God Inost Ledra. Humans usually employ surname and given name only. Inost and Ledra in my case. Dobře, pro mě seš prostě Ledra. Why is your name so long? We are named for our origins. Gorat II is my homeworld, Heranon my clan's country, Maldinest and Got are the city and district where I live. Se divím, že si to vůbec pamatuje. Představte si, že byste se jmenovali podle města, kde bydlíte, jo, země, kde žijete, domovský planety, no to by bylo bezvadný. Nebo radši ne. What can you tell me about Zoo's Hope? A fascinating place by all accounts, though the Geth have made it treacherous. You might like it here too if you gave it a chance, Commander. I never thought I'd stay in one place for long, but here? I will stay here. This place is barely holding together. Why stay here? I can't give you an answer to that, Commander. At least not one that you would comprehend. Why not try asking Faidan? Maybe he can tell you what I can't. How do you keep things in stock in conditions like this? My list of consumers has shrunk significantly since the attacks, and few of those have time for shopping. What's a Salarian doing on a human colony? This Salarian goes where the credits are. Or I did. A well-stocked freighter can be a profitable investment on a new colony. But once I was here, I decided to stay on. The colony life grows on you after a while. To je nějaký divný. Jo, jako typický salarianský obchodník a najednou se rozhodne zůstat tady, na tomhletom místě. Tady by nezůstal snad nikdo normální. Let me see what you have. Of course. I may be able to provide a few interesting items. No, tak vybal, co máš. Hele, licence, no paráda, tu beru. A jinak nic.
Dobrá, koho tu máme dál? Ještě bychom tady snad mohli někoho najít. Pamatuju si, že tady postávala nějaká... You're the commander of the ship that just landed. Jo, to budeme my. What do you know about the colony? We just arrived a short time ago. It seemed like any other colony at first, but it's different somehow. What do you mean? It's hard to explain. It's kind of like... I can't describe it. You should speak with Faidan. He knows the colony better. Jo, Faidan, to je místní tiskový mluvčí, jasně. What do you do here? I'm just watching over the ship, making sure she doesn't get any worse. Nothing else, she's good for hiding in when those Geth come over the walls. It looks like you're monitoring something. No, well, just ship diagnostics. It's nothing. I should get back to it, but Faidan wants a report on... I should go. Maybe I can help you. What are you trying to diagnose? No, thanks, really. No, please, I need to get back to work. I can't be distracted. Please go. Ani jsme neprobrali jedno téma. This work must be completed. Ty lidi se chovají tady nějak divně. Hunger will weaken us in the long run. Jako, až je mi to opravdu podezřelý, to přece není možný. Já jako chápu, že když je to prostě kolonie, že jo, jako pár lidí, sejde se, musí nějak jako spolu vyžít, jo, spolupracovat, nějak to tady rozvíjet. Všude jinde je to daleko, jo, pro nějaký zásoby, pro nějaký další lidi. To znamená, že tady prostě vyroste určitá komunita, ale ta komunita je nějaká podivná. I'm grateful for what you've done, but your heroics don't impress me, Commander. Ne, no ty jsi na mě taky dojem neudělala. What can you tell me about ExoGeni? Very little. I work there as a security officer. I know they were looking for artifacts and anything of value. That's what they do. They fund the colony. In return, we help them uncover buried treasure. It's definitely not as exciting as they make it sound. Tell me about Zoo's Hope. I can't tell you much about it. You should speak to Faidan if you want to know more. No ale ten stojí tady vedle. Tell me more about yourself, Arcelia. I'm a rent-a-cop. I was hired to keep kids from writing graffiti on the walls at ExoGeni. Then all this happened. I wasn't trained for this. I didn't ask for it. I just wanted to end. What can you tell me about the Geth? Do you have any idea what they might be after? I can't tell you anything about that. I suggest you go to ExoGeni if you want answers to those questions. I get the feeling you don't like me. How would you feel if you were hung out to dry by every government organization that ever promised to keep you safe? They should have sent a small fleet. Instead, we get one ship. And you're only interested in the Geth. Přesně tak. A co jako čekáš? Hele, aspoň jsem k tobě upřímnej. Nejde mi o tebe. Ani náhodou. Ani o nikoho dalšího v této zatracené kolonii. Goodbye. Ale když už tady jsme, a když už můžeme nějak pomoct, aniž by to nějak ohrozilo náš úkol, který tady plníme, tak pomůžeme. Proč ne? Ale prostě nevím, co ty lidi čekají, že tady jsme kvůli ním. Dobrá, takže jak to teda uděláme? Tady je výtah, který už teda funguje, ale pokud budeme plnit ty úkoly, které nám zadali, a že jich je celkem dost, jako jo, nějak se nám to tady zaplnilo, tak by to chtělo se nejspíš vydat někam jinam. Taky tady máme nějaký věcičky a hlavně taky nějaký záznamy v kodexu. Můžeme se na to mrknout. After the Geth Varen are omnivores with a preference for living prey. Originally native to the Krogan homeworld of Tuchanka, they are, like most life from Tuchanka, savage, clannish, and consummate survivors. They are pack hunters when vulnerable prey is readily available, and become scavengers when outnumbered or outclassed. Their supreme adaptability, vicious demeanor, and rapid breeding cycle have made them ubiquitous and dangerous pests on many worlds. Virtually everywhere the Krogan have been,
Varan infestations have followed, wreaking havoc with the native ecology. The Krogan have had a love-hate relationship with Varan for millennia, alternately fighting them for territory and embracing them as treasured companions. To this day, Krogan raise them as beasts of war. One of the common subgenus of Varan has metallic silver scales, leading to the rather unusual nickname Fish Dogs. Teda to by byl mazlíček pro naši hrdinku, podívejte na ty zoubky, no, ale byl by trošku moc velký. Do naší kajuty by se nevešel. Tady je nějaký tunel vedoucí kamsi dolů, takže půjdeme se tam podívat. Podle mapky bychom tady měli narazit na přechod do další, jakoby, oblasti. Do další mapy. Cože? Někdo nám ruší signál. Někdo tady křičel, volal, ale je pozdě. No, nebyla by stejně šance. Nemohli jsme ji zachránit. Nešlo to. Tak, už jsme na další mapě. Tunely. Je to dlouhatánský tunel a no, je to tu docela velký. Tak uvidíme. Je tu taky strašná tma. Ale nějak to zvládnem. A krouci, těch tam je. No tak, vytáhněte nějaký special schopnosti. Ačkoliv tady zrovna žádný nejsou. A tak pomožte si sami sobě. Štítama. Jo, bezva. Hele, uzávěr vody. This valve looks like part of a large system. There are likely others we need to activate as well. Určitě jich tady bude víc. Tamhle vidím další. There's another one. Doesn't look like it's been activated yet, though. We should keep looking. Hacknutej. Bezva. Je divný, že i když byl hacknutej, tak to vypadalo, jako by tu Tali napadal, jako by na ní útočil. A je to tam. Takže voda už teče. To je bezva. Projdeme tímhletím tunelem až nakonec a uvidíme, co tam ještě bude. Tady tudy můžeme jít jakoby nazpátek, ale vypadá to, že tu nic není a tady je to zavřený, že jo? Jasně, je tu jenom nějaká deska. To neotevřem. Ale tamhle na konci, tam někdo stojí. To si zač. You don't want to go down there. Jako proč? You're not stopping me. Maybe I will stop you. How would you like that? No! That was a good one. Very intense. To je nějaký místní blázen nebo co? What's the matter with you? Just invoking the Master's whip helps remind me I'm still alive.
You're here for the Geth, aren't you? You're not the only one interested in those things. Who else is looking for the Geth? Not looking for. Looking to get rid of. They're a thorn in the side of the... Ah! Ah! Trying to get to the... Dying! This one is no longer fit. We should leave him. Co to sakra je? To je nějaký místní komediant nebo co? Chvilku tady naříká, že je bolestí, hned potom se chechtá, jako by měl všechno na háku. Co to má znamenat? Možná bychom ho měli odpálit. Vypadá, že je nebezpečný. Nebo mu můžeme nějak helfnout? Těžko říct. Is there anything I can do to help you? Do you even want help? Help me? No. No one can help me now. I'd rather die fighting. No, to se ti může klidně stát. Zkus si něco a uvidíš. I could help you if you told me what you're fighting. Not that kind of fight. It's like running through a thorn bush. The more you struggle, time's up. Company's coming. Ask Faidan. Ask him about the... Ah! Watch out! Ten chlap je blázen. A je tam Geth. No tak vylez, Gethe. Padáš. I won't do it. I won't. I won't do it. Nějak prostě nevím, co si o tom chlapovi máme myslet. Vypadá jako prvotřídní magor. A ne, tady je to zavřený. Budeme se muset vrátit. Dobrá, takže co dál? Podle mapy je tady cesta vedoucí ke getskému vysílači, ale to by mohlo být dobrý. No a ruší nám to signál. Probijeme se. Juj, tam jsou dokonce krokani. Tady je. No tak. Jo. Někdo ho zmrazil. Dobrá trefa. Tady to ale vypadá. Všude samý ruiny a trosky. Nechtěl bych tu bydlet. A přitom oni na tu svoji kolonii nedají dopustit. Dětský vysílač. No, už dovysílal. Řekl bych, že jsme to dokázali a můžeme se vrátit nazpátek. Konec konců nic jiného tady ani není. Tak, už se nám podařilo něco zmáknout z těch úkolů, pořád ještě hledáme toho Varena. A myslím, že jsme ho našli. No, tak jo. To je krásný zvířátko. Bezva. Tak se mi zdá, že jsme je zmákli.
Ale někde by tady měl být ten Alpha Varen. Tamhle. Varen padl mrtvý, provrtaný výstřely. Musí to být alfa samec, vůdce smečky těchto divokých zvířat. A je v něj kus ledu. Aspoň jsme ho schladili. Ubereme věci, protože koukám, že toho tady je hodně dokonce. Hele, palivové články. Toto staré vyřazené vozidlo se rozloučilo se svým stále funkčním energetickým článkem ochotněji, než by se dalo čekat. To je bezva. I když těch úkolů, těch vedlejších, jsme na té kolonii přijali opravdu hodně, tak se nám velice slušně daří je plnit. Jo, to je, myslím, dobře. To je moc fajn. Teď se nacházíme tady na té mapě a zřícená část schodiště a někam to pak jakoby pokračuje. Ačkoliv já to tady moc teda jako nevidím, jo. To schodiště to je tady? Asi jo? No, nezdá se mi, že by bylo možné se někam dál dostat. Tady už jsou jenom trosky a ruiny. A tady nahoře žádná cesta není. Takže myslím, že je to jasný. Vrátíme se nazpátek. Tady se tu nějak zasekla. No tak, co se děje? A vrátíme se zpátky nahoru do kolonie. Ovšem... Tamhle ty Gethové nám to prostě nechtějí dovolit. Je tam ještě nějaký. Jo, bezva trefa. Dobrá, takže vzhůru zpátky nahoru. To je schodu. Tady někde je ten výtah, kterým se potom můžeme vydat dál. Ale teďka se ještě vrátíme do kolonie a oznámíme jim, jak jsme dopadli. Myslím si, že by je to mělo zajímat. I'm grateful for what you've done, but your heroics don't impress me, Commander. No počkat, tahle vlastně nechtěla nic. Goodbye. Jenom být strašně otravná a protivná. Commander, what can I do for you? I destroyed a Geth transmitter in the tunnels. They won't be a problem any longer. Thank you, Commander. We're in your debt. You've taken a great weight off my shoulders. I just wish I had such good news for every problem. Jo, to byl první problém. Let's talk about Zeus, Hope and Feros in general. Of course, Commander. Ale potkali jsme tam dole nějakého divného týpka. Some of the colonists are acting strange. We're a close-knit group, Commander. Most of us have lost loved ones, friends. These aren't trained soldiers. Nobody taught us how to deal with the horrors of war. This is our home. We've watched the Geth slowly destroy everything that is important to us. Don't judge us too harshly. No jo, já chápu, že jsou v situaci, kterou prostě neznají. Je to pro ně děsivé, jo, ale stejně. There's a guy living down in the tunnels. Is he one of yours? That would be Ian. He's very sick. Jo, taky bych řekl. He seems to be more than just sick. He hasn't been the same since the attack. We tried to help him, but he wouldn't listen to us. I can't help my people if they won't listen, Commander. Don't you have medical supplies? Something to help him?
I wish it was that simple. Ian was a good man I'd like to have with us. Please, Commander. I'd prefer not to talk about it anymore. Třeba se mu tam dole v tom kanále líbí víc. I'll talk to you when I learn more. Good luck, Commander. Tak, pojďme to obejít. Tady je ta nemocná, ale s tou nic neuděláme, to ani nebyl žádný úkol. Tenhle ten chtěl to maso z Varena. Hello again, Commander. I killed the big Baron. The rest are yours. Excellent. I'll organize a hunt when the immediate threat of the Geth is gone. No, hlavně taky něco za to dej, ne? Fork over the reward so I can get back to more important things. Of course. I don't want to delay you any more than I already have. To je dobře. Tato chtěla ty energetické články. Nice work with those Geth. Glad you showed up. I still need the power cells for this generator, though. I found these power cells in the tunnels. Are they what you're looking for? I knew they'd turn up eventually. Here, Fidan gave me some requisition money. It's all yours. Výborně, jako docela se nám to vyplatí. Dostáváme za to spoustu peněz, omnijelly a taky body ochránce. The water started running not long ago. Thanks to you, I assume. Now we just need to deal with the Geth and we can get back to growing this colony. Jo, budete moci začít opět budovat. Ovšem teda, když to vidím, jo, toto zatím moc nepostavili. I'll try to keep an eye on things. I don't know how long we can hold out while their command post is intact. Restoring the water supply was a great help. But it means nothing if the Geth kill us all. Thanks for getting me these power cells. Now hopefully I can get this damn thing. Řekl bych, že žádný přímý bezprostřední útok Gethů teďka v tuto chvíli nehrozí. Dokázali jsme je odrazit. I can't talk right now. I'm busy. No, jako pokud se na to podíváme, tak aktuálně ty úkoly máme zmáknutý všechny, ale samozřejmě tady plníme ten hlavní. Budeme se muset dostat k sídlu ExoGeni a zjistit, jestli tam nezískáme nějaké informace o tom, co se to tu kruciná vlastně stalo. Ale díky tomu, jak jsme získali hromadu bodů ochránce, tak můžeme investovat další body, vlastně jenom jeden bod, ale i to se počítá. No a podívejte na to, ochránce už na tom začíná být skoro tak jako odpadlík, jo. Je to neuvěřitelný, ale je to tak. A to v podstatě jenom díky tomu, že jsme tady poplnili pár úkolů, který s tím tak nějak souvisely. Ale za každý takový úkol hnedka 8 bodů ochránce, no to je hodně. Commander? What can I do for you? Takže řekl bych, že žádný aktuální problém tady už nemají. Jo, nemůžeme o tom mluvit. I'll talk to you when I learn more. Good luck, Commander. Tudíž můžeme kolonii pro tuto chvíli opustit a vydat se vejš. Tady. Vypadá to, že jsme dorazili právě včas. I když to byl jenom jeden Geth, to je celkem málo. Hele, Mako! Že bychom se vypůjčili, doufám, že s tím nikdo nebude mít problém. No, myslím si, že by se nám hodilo. All right, heading for the Geth base. Let's take it to him. Tak jdeme. Ale další Gethové, no tak jo.
Lisbeth? Podle mapky je před náma zjevně dost dlouhá jízda. Ale pojedeme vlastně jenom rovně. Po těch zničených můstcích. No, doufám, že se to celý nějak neurve. Je to krásný výhled, ale je to tu nějaký nestabilní. To je divný. Podle ikonky na radaru jsou někde tady před námi dva nepřátelé, ale já tu nikoho živýho už nevidím. Leda? Hele. Oni jsou zalezlí uvnitř. No, tak to si pro ně dojdu. Tady je to slepý, tudy se nikam nedostanem. Ale tady ten tunel někam pokračuje. Zatracená lampičko. Výborně. Zdá se mi, že nikam jinam se dojít nedá, takže můžeme jít zpátky ven. Ale tohle byl teda docela pěkný úkryt. Na mapě to vlastně vůbec není, takže jedině vlastně jsme to objevili díky těm ikonkám na radaru. Díky tomu, že tam byli nepřátelé, jinak bych si toho prostě ani nevšiml. Jo, někam jsme se dostali. Tak to bychom si měli udělat pauzu, než pojedeme dál, protože tady to vypadá, že tu jsou nějaký další přeživší. A zdá se, že jich je tady hodně. Teda. That's close enough. Relax, Jong. They're obviously not Geth. Get back, Juliana. Who are you? What do you want? I suggest you put that weapon down unless you're ready to use it. Don't worry about him. He only cares about the company. And you trust too easily, Juliana. I'm just glad to see a friendly face. I thought we were the only humans left on this planet. Fidan and some of the members of Zoo's Hope are still alive. I thought you said they were all dead. I said they were probably all dead. They're not dead, but the Geth have really pounded them. We know what that's like. Those damn synthetics are relentless. Just tell me where I can find them. You see? They're not here to save us. We should just wait for company support before we... Ignore him. The Geth are up in the ExoGeni headquarters, just a bit further along the Skyway. Those headquarters are private property, soldier. Remove the Geth and nothing else. Ty mě tak určitě máš co rozkazovat. I'm not interested in your company's secrets. Commander, before you go, my daughter, Lisbeth, she's missing. They shouldn't waste time poking around. We can do a proper accounting of our casualties after the Geth are gone. That's my daughter you're talking about. She's still alive. I know it. Where's your daughter, Juliana? She was working in the ExoGeni building when the attacks came. Oh, yeah, there were several places she could hide. For a short time. No, když ji náhodou potkáme, tak ji sebereme sebou. If she's in there, I'll get her out. Thank you, Commander. Thank you. What was the building used for? Oh, yeah, we repurposed that structure to serve as headquarters for ExoGeni.
That's mostly offices with a number of light-duty R&D labs. ExoGeni is a master at repurposing anything and everything. The company has to make a profit somehow, Juliana. Feros is a long way from self-sufficient. Where's your daughter, Juliana? Somewhere at the ExoGeni headquarters, I hope. Tell me about the colony. We established ourselves here 4 years ago. Growth was steady until the attacks. Our biggest challenge has been the lack of resources. There's just so little here of value. Still, we were making a go of it. It was even starting to feel like home. What brought you here? I guess I thought this would be the start of a new life. I wanted to go where I could feel like I was making a difference. Instead, everything we built is destroyed. It's very hard not to lose hope. Do you know what the Geth are after? I have no idea. We certainly haven't found anything of use. Something ExoGeni is keen to remind us of. We need to recoup our expenses. It's nothing personal. Jako nějak se mi to nechce líbit. Ty Gethové tady přece jsou z nějakého důvodu. Určitě ne proto, že se jim zalíbila tato planeta. Pokud ten důvod není ta kolonie, tak to musí být tato společnost. How did you get split up from the Zoo's Hope colony? Most of us live closer to the ExoGeni building. Zoo's Hope was mostly used as a port. When the Geth hit, we scattered. Until you told us about the others, we assumed they were killed in the first wave. If we had known they were still alive, we might have attempted to join them. They're fairly secure now. Maybe you should do that. No. I don't think that's a good idea. We have no vehicles, and the Skyway offers little protection. Like the building we're in now? Listen, our best hope is to sit tight and wait for company reinforcements. Come eventually. No, že jich tady už je, co? Nevypadá to, že by měli zájem se sem podívat. Stay bunkered down until I find out what the Geth are after. Of course. And please remember, if you see my daughter... They could survive a How are we supposed to fight an enemy like this? It just can't get worse than this. Já bych řekl, že může. Yeah, they could find it. No problem. They wiped out our defenses in minutes. We've been trapped for days. Why build a colony if you don't intend to defend it? No, jako lidí je tu spousta, ale většinou to jsou prostě nějaký náhodní uprchlíci a není možný s nimi vést žádný dialog. I hope you can get us out of this mess. We ran when the attack hit. Vlastně z těch důležitých lidí tady jsou akorát tyhle ty dva. A potom... Někdo tady ještě předtím mluvil. Tyhle ne, ty tady hlídají s bouchačkama, kdyby náhodou nějaký Geth přišel. Ale někdo tu přece... Aha, tady ten, u té konzole. No tak mluv, ale rychle. Everybody wants something. Hurry up about it. Fair enough. I need to retrieve some data. It's not a big job, but it pays well. No, tak jo, proč ne? Sounds easy enough. What's the catch? No catch, really. It's dangerous work, but not for someone like you. What is it about you that makes people assume we enjoy being in harm's way? It's not that bad, really. All you need to do is find my console at ExoGeni headquarters and drop the data onto this OSD. It's that simple. O jaký jde data? I'll look around if I get the chance. I appreciate it. That data could be worth a lot of money. Of course, this all depends on getting out of here alive. Tell me about the data I'm getting for you. Plans for a few prototype mods? I'm a freelancer. Some of my mods are highly sought after. Do you have any idea what the Geth were looking for? That's for smarter men than me to figure out. I have no idea what anyone would want with this ruin. Why work in the middle of nowhere if your skills are so useful? Maybe I've got a bit of the frontier spirit in me. That, and the alternative is a bit too secure for my liking.
Freelancers don't have to worry about security as much, so long as we keep a low profile. Time to get moving. Just keep in mind what I said. No dobře, tak jo. Podle všeho to vypadá, že jsme dostali další vedlejšák. Záchrana toho jeho disku. No a kromě toho máme se pokusit najít tu ztracenou Lisbeth. Prozkoumat sídlo ExoGeni. To je vlastně dokonce hlavní úkol. Takže myslím, že to tady můžeme opustit. Vlastně tady nikdo další pro nás žádný úkol neměl, ačkoliv. Please keep your fire to a minimum when you go to the ExoGeni building. We want to minimize damage. Oh, and I must inform you that the company will not be responsible for any injuries you sustain while in our facility. Čistě přímo s tímhletím šaškem jsme ještě nehovořili. On se sice připojil do toho rozhovoru s tou ženou vedle, ale sami jsme s ním přímo dialog neměli, takže mi nám možná ještě něco poví. You're not much of a people person, are you? I like people. I just like them more when they're helping ExoGeni profit. Someone needs to worry about the bottom line. I'm the only one left. Tell me about ExoGeni. Please. ExoGeni Corp is the premier engine of colonization in the new multi-system economy. And in conjunction with our core interests, exploration provides a broad investment base for shareholders. What are the company's core interests? ExoGeni has a number of subsidiary companies in many different fields. The most profitable adapt alien technologies. There are many other industrial branches, but they aren't really relevant to Feros. Do you have any idea why the Geth attacked you? None. We're scrambling to find anything of value. There's nothing here to warrant an invasion. There's barely enough here to warrant a colony. Tell me about yourself, John. Me? Yeah, I was sent here to do some routine estimations of the potential return on investment. The attack was certainly a surprise to me. I've been trapped here ever since. Can't wait for the Home Office to get me off this rock. I'm going. Please be careful if you go to headquarters. We don't want any unnecessary damage to the facility. To víš, že jo. Ale nad tím přemýšlím, jak nad tím přemýšlím, tak prostě mě z toho vychází, že ten důvod musí být někde v té společnosti. Jakoby tady něco prováděli. Něco, co se snaží utajit, ale co ty Gethy rozhodně zajímá. Ale co? Dobrá, pojedeme dál. Ale no tak, co se to tam děje? Ani ty cesty tady už nestojí za nic. Fajn. Zprava je to zavalený. Takže můžeme pokračovat akorát tady tudy. Další venkovní areál. S hromadou Gethů v cestě. Jo, tak to si užijem. Hele. Zase mi to tady hlásí Gethy, který nevidím. A je tu další tunel. Doplníme zásoby. Teda, podívejte na to. A vypadá to, že právě k téhle věži máme namířeno. Wait, shut down the comm. We've got incoming Geth. Damn it, shut down the comm. Tady někde jsou další Gethové. Zase někde uvnitř. Jo, je tu díra.
tak jako nenápadně se tam schovává za bednou. Bezva. Tak, co pak tu schovávali? Jednu bednu, jenom. No to jsem teda čekal něco lepšího. Takovou dálku se táhneme tímhletím tunelem. Jenom kvůli jedné bedně. Jak to, že Tali zůstala tady nahoře? Jako ne, že bychom ji akutně potřebovali, jo? Ashley to zmákne naprosto v pohodě. No, tak jsme se nechali parádně rozsekat, ale je to ještě dobrý. Dobrá, jsme na konci naší cesty. Jo, a navíc Mako tam neprotáhnu. Můžeme ho akorát využít v likvidování těch cílů tam. Ale dál musíme pěšky. No, tak jo, tak jdem. Tamhle nahoře, raketomečí. Jo, hroutí se. Jak to tady vlastně vypadá podle mapy? Tohle je venkovní cesta ven, tady jsme nechali Mako, tady je Tali. Jak to, že zase nejde blíž? No, potom tady máme nějaký přechod, propadliště, tady horní patro, tady spodní patro, teda tady je to velký. No, uvidíme. Zdá se, že vyznat se tu nebude jednoduchý. Ale nějak to zvládnem. Prozkoumáme tady ty ruiny, třeba se nám tady podaří mezi nimi něco objevit. Já vím, není to moc pravděpodobný, ale kdyby náhodou tady třeba byly nějaký bedny zastrčený za těma betonovými nosníkama, ale nic takového tu není. Takže z toho plyne, že musíme jít tady tudy. Tamhle jsou nějaký dveře. Tady je to zřícený. Hele, silový pole. To jsou věci. No jo, tohle není jako ten štít, který se dá rozflákat. Tohle nerozstřelím. Budeme to muset nějak obejít. Možná, že právě těma dveřma tady. Tak, zkusíme to vypáčit. Tak tohle chce nějakou special dovednost.
Možná hackování. A Tali, no, ta má jenom pro sebe. Je hacknutý, no tak do něj. Uf. Tak nevím, jestli nám obsah té krabice za to stál, ale na jednu stranu jsem rád, že jsme dokázali složit. Jenomže to taky znamená, že cesta dál vede někudy jinudy. Co pak je to tady? Mohli bychom se skočit. Jo, tak jdeme. Warren. Damn it! I'm so sorry. I thought you were Geth, or one of those Baron. Vypadáme snad jako varení. Who are you and what are you doing in here? It's my own fault. Everyone else was running and I stayed to back up data. Next thing I knew, the Geth ship latched on and the power went out. I was trapped. I tried to get out, but the way was blocked. I'll fight my way through the Geth soon enough. It's not the Geth, it's the energy field they put up. They don't want anyone else getting access to the... No, pokračuj. I'm here for the Geth. If you know something, tell me. I don't know for certain, but I'm guessing they're here for the Thorian. Thorian? What is that exactly? It's an indigenous life form. ExoGeni was studying it. Cože? Jak to, že nám nikdo nic neřekl? I need more information. I need to know why the Geth are after this Thorian. I might be able to, but not with those Geth crawling around everywhere. Look, we need to get out of here, past that field. No to je bezvá. Any suggestions? No, not exactly. But I think the Geth ship is powering it. I've noticed the Geth laying power cables everywhere. You could follow those cables, but there's Geth all over the place. Tell me about yourself. I'm just a research assistant for ExoGeni. I came here with my mother. I don't even know if she made it out alive. Aha, takže to se potvrzuje, je to opravdu ta hledaná dcera. She's with some others from the colony. She's safe for now. She's alive? Oh, thank God. I thought I was the only one left. Please, Commander, just get that field down so I can see my mother again. Why do you think the Geth would be interested in the Thorian? It's just a plant. I don't know why the Geth would care. ExoGeni was studying it, but I don't think they found anything special. No, vypadá to, že něco našli. Tell me what you know about the Thorian. I really don't know that much about it. I think it's some kind of plant being. I know it's very old. Thousands of years even. Rostlinné bytosti, to je kytka. You stay put. I'll go open some doors. Oh, here, take my ID. This should get you past any locked doors. Good luck with that field. Takže Gethové se zajímají o kytku? Hele, varej. Neměla být s náma. Hey, as soon as you go, I'm gonna find a place to hide. No, jak je libo. You stay put. I'll go open some doors. Good luck with that field. Zima jí tu asi nebude. Ale v čem se to tady brodím? Co teď? Podle mapy tu ale je východ. Mělo by to být někde tamhle. Stupid machine!
Access encrypted files. Je tu nějaký Krogan a zřejmě to není žádný počítačový expert. No, I don't want to review protocol. Ach jo, úplně s tím soucítím. Damn it! Tell me what I want or I'll blast your virtual ass into actual dust! Please contact your supervisor for a level 4 security exemption or make an appointment with... Stupid machine! If there is nothing else, please step aside. There is a queue forming behind you for the use of this console. A jo, jsme v pořadí teďka. Zatracený Krogane, uhni. No, konečně. ExoGeni Corporation reminds all staff that the discharging of weapons while on company property is strictly forbidden. Welcome back, Research Assistant Elizabeth Bainham. What can I do for you? No jo, myslíš si, že jsme ona. How do you know I'm Lisbeth? Your access card identifies you as Elizabeth Bainham. Is there something you require, Dr. Bainham? What information was the last user attempting to access? Fetching data. The previous user was attempting to access details on the study of subject species 37, the Thorian. Takže je to jasný. Gethům jde o tu kytku, ale proč? What did you tell him? I was unable to provide the previous user with any relevant data. Aside from lacking proper access, there has been no new data available on species 37. All sensors monitoring the observation post at Zoo's Hope have been inactive for several cycles. Cože? Co s tím má co dělat ta kolonie? What does Zoo's Hope have to do with the Thorian? Species 37 is located within the substructure of the Zoo's Hope outpost. Teda. Tak oni to mají tam někde v té kolonii. No tak to vysvětluje ten útok. Tell me everything you know about the Thorian. The Thorian is a simple plant life form that exhibits a sentient behavior uncommon with other flora. Through dispersion and the eventual inhalation of spores, it can affect and control other organisms, including humans. The Zoo's Hope control group has yielded interesting results. Before sensors went offline, almost 85% of all test subjects were infected. To snad není možný. ExoGeni knew all along what would happen to those people. It was deemed necessary to assess the true potential of species 37. So that's why they were acting weird. Your pilot should be warned. Tak oni vlastně využili ty kolonisty a studovali, jak se s nima ta kytka poradí. Jak budou reagovat, když budou ovládaní tou rostlinou, tím Thorianem. A prej, že tady žádný výzkum neprobíhá. Joker! Come in, Joker! Damn it! That field's blocking us. We need to drop that field and get back to Zoo's Hope. No právě, my máme loď v tom jejich doku. Co když se to nějak rozšíří? VI, tell me about the field surrounding the facility. I have limited data on the Geth. They have effectively blocked all sensors within the facility. I have detected unusual power fluctuations, but am unable to determine the source. Please access my personal files. Elizabeth Bainham, Research Assistant, Biomedical Division, Security Level 4 Exemption. You are currently under probation due to disagreements with management over established company policy. These sanctions may be lifted if your next evaluation is more agreeable. A hele, tak to vypadá, že ta Lisbeth s tím výzkumem tak úplně nesouhlasila. What triggered the probation? You were marked as combative about the operations of the Zoo's Hope project, specifically regarding the handling of the infected colonists. As a result, you were tasked with monitoring the safety of the colonists for the duration of the observation. Ale podílela se na tom taky. What do you know about the Geth? I have no specifics on the Geth as they relate to this facility. All sensors have been purposely decommissioned since their arrival.
I want to know about ExoGeni Corporation. ExoGeni Corporation is at the forefront of human expansion in the new galactic economy, funding colonial development and securing resource rights to ensure our progress as a species. Further inquiries regarding company policy may be directed to Consumer Information Services during regular business hours. Jo, běžní propagandistický plky. Who's in charge here? Who organized the research? All decisions about local resource analysis and acquisition are made by on-site management, deferring to the board of directors only when seasonal quotas are missed or exceeded. Individual employee records are confidential. I want to know about ExoGeni Corporation. Ale ne, tohle už jsme poslouchali. To ne. Further inquiries regarding company policy may be directed to Consumer Information Services. Tell me about the Thorian. Species 37 was discovered several weeks ago when a small team was infected with spores while examining ruins near the zoo's Hope outpost. The outpost was quarantined immediately and study of the infection began. Within 21 days, 58% of colonists exhibited altered behavior. Within 28 days, 85%. Tohle je nový téma a docela zajímavý. No, tak ono se to šíří jako nějaká nákaza, jak nějaký parazit. Is it intelligent? Can I reason with it? The Thorian does not exhibit the focused behavior of a predator. The release of spores is an act of survival, not aggression. It does trigger advanced behaviors in the humans it enslaves, but we have yet to discover whether it recognizes or is capable of recognizing humans as more than tools. It is sufficiently alien as to defy classification at this time. Akt přežití. No, přežívat si může jak chce, dokávat nám nebude stát v cestě. A parazitování na lidech to mně nepřijde jako zrovna ideální způsob přežívání. What's the size of this thing? The Thorian appears to be a diffused creature. Its cognitive abilities are centered in large nerve bundles, but it receives data from kilometers of meandering tendrils. We have discovered bundles approximately 1 meter in diameter, but these seem insufficient to coordinate the massive sensory potential it possesses. It may simply process such stimulation slowly, or perhaps there is a nerve cluster of a greater magnitude we have not yet encountered. Where's the center of this thing? The Thorian is present as a weave of tendrils across much of the lower surface of Feros. Observation of enslaved subjects suggests there may be key clusters that are tended by thralls. Unfortunately, direct observation of species 37 is limited, or non-existent. Do you know how the creature controls its slaves? The will subversion manifests as intense pain if directives are ignored. The effect is severe enough that subjects are soon conditioned against even minor thoughts of rebellion. Observation suggests the Thorian views its thralls in a utilitarian way. Care is apparently taken to avoid injuring them, much as a craftsman avoids damaging his tools. As long as no action is taken against the creature's objectives, the subjects are free to pantomime a normal existence until specifically tasked with something. Jo, to je hezký, ale když mlatíš kladivem do kovadliny, tak toto kladivo asi moc nebolí, že jo? That's enough for now. Going to standby mode. Využívá je jako nástroje, jo? To je kouzelný. No, tak s tím budeme muset něco udělat. A nejspíš to nebude snadný. Teď celé musíme dostat nějak ven z těch šílených tunelů, kde to vlastně jsme? Tady, aha. Jo. No, zpátky to nemá cenu jít. To schodiště sice pokračuje, ale ne moc dlouho, no. Takže jediná šance je pokračovat tady tím tunelem. Uvidíme, kam pak se nám podaří dostat. Hele, co to tam dělají? Ten granát nějak nezabral, no jo no. Subtle as a boot to the face. How do we cut the power if it's coming from the ship? It will be difficult.
We can check the other claws for weaknesses, but the Geth are very thorough. Takže musíme tuhletu věc dostat ven. Odpojit tu jejich hnusnou loď z téhletý hnusný budovy. The layout of this room reminds me of the temples my people used to build. Do you think the Geth were using it for religious services? Jakože... If they're looking for God, I'd be happy to speed them on their way. Jakože ty dva Gethové se tady modlili k tamhletý kouli? Něco nám zase ruší radary. To vypadá jako to silový pole z druhé strany. Nebo je to nějaký jiný silový pole? V každém případě nemůžeme projít. Musíme jít jedině dál rovně. No sakra, krogani. Tak to by chtělo nějakou schopnost. Ashley nemůže a hackování, no to asi ne. Sabotáž. No tak. Jo, to bychom měli. Konzole Gavina Houfleho. Po pár sekundách stahování jste zabezpečila designová data Gavina Houfla. No, to je hezký, no. Teď už jenom mu ty data vrátit. No jenomže já jsem tady nahoře nic neobjevil. Jak je to možný? Přitom podle značky by tady měly být dveře na ovládání hangáru. Ačkoliv... Tady my jsme tady. Na radaru mi to hlásí nějakou značku tady za tou zdí, ale tam se dostat nemůžu. No to je teda bezva. Takže jediná šance je opravdu se vrátit zpátky dolů. Tali se nám tady zase někde ztratila. To je divný, ona se v této misi pořád někde zasekává. Tady máme to silový pole, ale to nám moc nepomůže. Musíme vymyslet něco jiného. Tady je nějaký další tunel. Pokud to teda není ten, kterým jsme sem přišli, ale snad ne. Můžeme jít dolů, kde nic není. Takže radši půjdeme nahoru. Jo, tady máme Gethy. Ale nejprve taky nějaký bedinky. Docela dobrý. Hej, ho je nade mnou. Snad ne.
Terminál ExoGeni. To je dobrý. Nějakých počítačů je tady daleko víc, ale použitelný je jenom tenhleten. Důvěrné. Testovací vzorky měly dorazit před 3 dny, ale od kolonie ani nákladní lodě jsme nic neslyšeli. Předpokládáme, že se vzorky staly problematickými a doporučujeme s kolonií Nodakrux přerušit kontakt. I kdyby byla kolonie objevena, nikdo nemůže vystopovat události až k nám. Teda, co je? A prej přední lidská firma, jo? Technologie napřed a tak vůbec. Same as before, we don't have the ordnance to blow this claw. Let's keep looking. Ten je nějaký velký. No dobře, no, tak půjdeme ho navštívit. Dobrá trefa. Whatever. We just need to find a way to break even one lock, and that ship is out of here. Na žádný sniper nejsem zvědavej. Máme tady nějaký další terminály, hlavně další bedny. Serverový uzel. Soukromý záznam doktora Gamorla. Téhle skupině Kerberus nevěřím. Sice nám platí dobře, ale pokud se to dostane ven, než vyvineme protijed, to prostě není chytrý. Neřeknou nám, na co ty vzorky chtějí, ani proč je chtějí odeslat do systému Matano. Podle mých záznamů tam není nic zajímavého. Zase Kerberus. No, my jsme jim sice narušili ty jejich základny, ale vypadá to, že je to nezničilo. Ovládání dveří hangáru, to by mohlo pomoct. Ke konzoli je připevněn lístek. Zatracené dveře do hangáru jsou zase usmažený. Fungujou v pohodě, když je tlak 30 nebo míň a pojistka naskočí, pokud je tlak přes 34. Ale když je tlak na 31 až 34, tak se dveře zabouchnou takovou silou, že by dokázali rozmačkat i kovovou tvar Ferosu. Opravte to, než někdo z mýho týmu u toho krámu přijde o ruku. Až 34, no vydá. Takže 17, 13. No, to je trochu moc. Znova. To nám nestačí. On tam nechal ruku. Teda ani se mi nechce věřit, že tohle stačí, abychom tak obrovskou loď dostali. Jedny porouchaný bezpečnostní vrata. The field barring the exit will be down. Now we can go deal with the Storian creature. Damn. I'd like to have seen the face on their pilot when that thing toppled. I hope that ship was full of those Geth bastards. I repeat, Normandy to shore party. Are you reading? Anyone there? Normandy to shore party. Come on, Commander, talk to me. Is that you, Joker? What's going on over there?
We're in lockdown here, Commander. Something happened to the colonists. They're banging on the hull, trying to claw their way inside the ship. They're freaking out. Keep those colonists away from the Normandy. Gun them down if you have to. Will do, Commander. We'll fire off a few warning shots. That should send them running. No, to je bezva. Šílení kolonisti, to jsme tu ještě neměli. We're leaving, but let's rid this place of those damn synthetics before we go. Fajn, takže vypojený to je. Můžeme tady tudy pokračovat ještě dál. Je tu akorát nějaká bedna, tak se podíváme dovnitř. Vybrakujeme to. Docela pěkný kousky. No a musíme za každou cenu zpátky k naší lodi. Zpátky do kolonie. Vypadá to, že se tam dějou divné věci. Jenom se odsaď dostat, no tak. A tady je cesta. Teda tohle je pěkně tmavá mise. Pořádně ani nevím, kam jdu. Jo, tudy by to šlo. Vrátíme se až sem dolů. Tady jsme někde vypnuli to pole, to bylo tady. There you are. We should get out of here. I don't think this place is safe. You said you didn't know about the Thorian. I don't like being lied to. I was afraid. I wanted to stop the tests, but they threatened me. Told me I'd be next. When the Geth attacked, I stayed behind to send a message to Colonial Affairs. I tried to tell them where to find the Thorian, but the power cut before I could send the message. I never meant for this to happen. To je strašně hezký, že se bojí svých vlastních lidí z firmy. Ale nám kecala. To je důležitý. Just tell me where I can find the Thorian. No more lies. The Thorian is underneath Zoo's Hope, but the entrance is blocked. The colonists covered it with the freighter just before the Geth attacked. Aha. Proto tam pořád u toho panelu postávala ta jedna. What bothers me is why the Geth were after the Thorian in the first place. Well, it does have unique mind control capabilities. That's what ExoGeni was interested in. Normandy to shore party, come in. What is it, Joker? We're getting a lot of Geth comm chatter. Looks like they're headed your way. You heard the man. Let's move out. I'm coming with you. I might be able to help. Undo the mess I helped create. Jo, nějakou další lží. No ale tak dobrá. Je pravda, že se odsaď potřebujeme dostat. A bylo by dobrý, kdybychom ji dokázali taky vrátit ty její máti. Ale moment, kam vlastně šla? Tady je jenom Ashley, tady se zase někde zasekla, to je jasný, ale... No, v každém případě tady jsme hotoví. Bylo to tady dost komplikovaný, ale prošli jsme to všechno. Takže se můžeme vrátit zpátky do našeho maka. A vydat se nazpět. Kromě toho máme tady nějaký další nový úkoly. Ty data a potom jsme nabrali tyhle dva, který nás evidentně vedou k nějakým vedlejším výsadkovým questům na planetách. Ale to se nás teďka aktuálně týkat jaksi nemusí, jo, to jako, teď je to mimo mísu. Teď tady plníme ten hlavní quest. A ještě jeho dokončení je daleko. Jedeme nazpátek a zdá se mi, že Gethové nám to opět pořádně zpříjemnějí, no jo. Dobře.
můžeme trošku přidat do rychlosti, ale tady bych to radši moc nepřeháněl. Jako kdybychom se vybourali, přepadli dolů, jo, to by nebylo dobrý. To radši ne. Tady si uděláme jednu mezi zastávku. Stop! Stop! They're over! Myslím si, že ty šmejdi v ExoGeni mají co vysvětlovat. Tak co se to tu děje? You can't do this, Jong. Everyone shut up! Let me think. What's going on? You won't get away with this. Get her out of here! Get away from her, you son of a bitch! Lisbeth! Damn it! Come out where I can see you! All of you! Shepard, damn it. I knew it was too much to hope the Geth would kill you. I found some interesting facts about you in the ExoGeni database. I know what you did on Torfin. There's no reason for this to get bloody. Opravdu? Tenhle ten zatím dělá všechno proto, aby to tady dopadlo ještě hůř. Not this time, Jong. You need to back down and let them go. You don't understand. It's not that easy. Communications are back up. ExoGeni wants this place purged. This is a human colony, Jong. You can't just repurpose us. It's not just you. There's something here far more valuable than a few colonists. Are you gonna tell them about the Thorian, or should I? The what? It's a telepathic life form living under Zoo's Hope. It's taking control of the colonists there. ExoGeni knew all along. You won't get away with this, Jong. So you keep saying, but nobody's gonna miss a few colonists. You're a bean counter, Jong. I'm a Spectre. Tell me, how good are those odds? Spectre, it's a load of crap. There aren't any human Spectres. Right? Is that really a chance you're willing to take, Jong? ExoGeni will send more assayers. They'll know what happened. Tell them the Geth destroyed the Thorian. Yeah, but the infected colonists can't be here when the company men come. You can't just kill the colonists. It's not their fault. If you kill only the Thorian, it might be enough to stop the infection. Maybe. To je sice pěkný, ale pokud víme to, co víme, tak ty kolonisti se nás snaží dostat do naší Normandie. Jsou agresivní. A nemůžeme moc riskovat, že se dají dokupy, když zlikvidujeme Thoriana. Navíc, a to je hlavní, oni ho určitě budou chránit. Respektive ten Thorian je využije ty kolonisty, aby chránili jeho samotného. Anything hostile will be eliminated. There has to be another way. Maybe there is. Come and talk to me before you leave, Commander. Just make sure there's no evidence when you're done. Máš nějaký nápad? I'm glad you've decided to help us. I think there's a way to avoid killing the colonists. No tak ale pospěš si. You got 1 minute. I think you could safely use a nerve agent to neutralize the colonists. Like a gas grenade. No, moc se mi to nelíbí. Náhodou tím omylem neutralizujeme sami sebe, no, to by to dopadlo. Releasing clouds of nerve gas doesn't seem like a particularly good idea. It's not like it's weapons grade. The insecticide we use in the grow labs contains trace amounts of tetraclopine, a neuromuscular degenerator. If their nervous systems are already weakened, it may act as a paralyzing agent. Dodgy. But it just might work. Stejně se mi to nelíbí. I'm not doing it. At least take the grenades, so you have the option. My men will keep everyone safe here. If you're going, it should be soon. Na své granáty aplikujte vlepšení s protitorianovským plynem, abyste mohli zneškodnit ovládnuté kolonisty bez zabíjení. No, tak jo, no, nakonec jsme to dostali, ale
Pořád se mi to nelíbí prostě, no. Ale ten chtěl ty data, tak to už máme. Náhodou se to povedlo. I managed to find the data and transfer it to your OSD. That's very good news indeed. Thank you. Jo, teďka odměna. Just give me my credits and I'll be on my way. You bet. Thanks for all your help, Commander. Bezva slušný penízky. Well, thanks again. That data will be very valuable once I get out of here. It's almost time, isn't it? Maybe we can free our friends after all. I have to help them. It's my fault this happened. Jasně, že je to tvoje vina. Ale hlavně tohle šaška. Please try to avoid hurting the colonists. Use the nerve agent I gave you, if you can. You shouldn't be wasting time. Deal with the Thorian. How are we supposed to fight an enemy like this? It just can't get worse than this. Tyhle ty se jenom plácají pořád to svoje dokola. Takže to vypadá, že nic nového tady nemáme. No, pokud se opravdu chceme pokusit ty kolonisty zachránit, tak se na to musíme připravit. Kde pak to tady najdeme? Plyn proti Torianům, jo. Dobře. Takže budeme na ně muset prostě házet tyhle ty granáty a uvidíme, jak to dopadne. Fajn. Jinak si myslím, že jsme tady hotoví, takže se můžeme vrátit do Maka a pokračovat do kolonie. Tak a můžeme vyrazit dál. Čeká nás poslední úsek cesty s Makem, no a potom to hlavní. A taky se musíme nějak rozmyslet, jak to uděláme s těma kolonistama. Jestli je prostě sejmout, nebo se pokusit zachránit těma granátama. Ale Gethové, no bezva. Co to tamhle je? No fuj. Torianský plazivec. I don't know what that plant does to people, but that's not human. Jo, musíme se rozhodnout. No takhle, máme ty granáty, takže jako pokud se naskytne příležitost, tak by snad bylo lepší pokusit se ty kolonisty jenom neutralizovat. Zkusíme to. No hitting the colonists, even if the Thorian makes them fire on us. That's what the gas grenades are for. Whatever you say, Commander. Let's do it. Jo. Dobrá, pustíme se do toho. Tamhle jsou zrovna nějaký kolonisti. Ale je to spousta těch plazivců. To ne, pořád tam jsou. Chce to se s tím granátem trefit, no tak. Jo. To už bylo lepší. Teďka se odpočinou a až se proberou, budeme doufat, že budou normální. Tyhle ty zatracený torianský plazivce už jsme ale někde viděli. Já si pamatuju, že to bylo v jedné z těch laboratoří Kerbera. A tady jsou další. Get down!
To vás srovná. Alespoň na čas. Tamhle jsou další. Jo, ale ještě tam někdo zůstal. No, jenomže já už mám jenom 4 granáty. Hele, no výborně, tak zrovna tohle jsem potřeboval. Jo? To byl ten Salarian. Tamhle jsou další. Vypadá to, že nikdo další z kolonistů tady už není. A tady je ten jeřáb. Jo, tak zkusíme to aktivovat. I tried to fight it, but it gets in your head. You can't imagine the pain. Supposed to be their leader. These people trusted me. It wants me to stop you, but I won't. I won't! Bojoval s tím až do konce. No a zároveň to potvrzuje to, jak neuvěřitelně zákeřná ta kytka je. Nikde tady nevidím jeho tělo. Tak ale v každém případě musíme dovnitř. Sem dolů. No, získali jsme 32 bodů ochránce, v podstatě za to, že jsme zachránili všechny kolonisty, který zachránit šlo. To je bezva. Takže teďka už máme skoro tolik bodů ochránce jako odpadlíka. No, ne úplně jo. Odpadlíka máme pořád ještě víc, ale už ne o moc. Dobrá, takže pokračujeme. Musíme tu hrůzu tady ukončit za každou cenu. Podle mapy je před náma nějaká větší místnost a tady cesta někam dál do druhého patra. No, pochopitelně je tu opět pořádná tma. Ale v této misi už si na tu tmu začínám zvykat. To je Hegus. Nothing's ever simple, is it? Nečekal jsem, že to bude tak velký.
Vyzvracelo to nějakou afarijku. Invaders. Your every step is a transgression. 1,000 feelers appraise you as meat, good only to dig or decompose. I speak for the old growth as I did for Saren. You are within and before the Thorian. It commands that you be in awe. To já teda žasnu nad tvou drzostí. You enslaved the colonists. You destroyed their minds. I don't know what Saren wanted with you, but I just want you dead. The Thorian is a piece of this world, extending across the land and back through the ages. You can no more kill it than cut the sky. Your blood will feed To se ještě uvidí. Kam šla? No tak. Ty hnusnej hnusáku. Však uvidíš. Jenom nevím, jak na něj. Over here, Commander. Asi nemá moc cenu do toho střílet. Tady jsou nějaký podivný vaky. Ale to taky nic. Vypadá to, jako by byl chapadlama připojený ke stěně. Hele, neurální uzel. No, vypadá to, že tohle by tě mohlo bolet. That got its attention. Has to be more of those around. Jo. Cesta dál je jenom jedna, tak uvidíme, kam nás to dostane. No tak. Hej, ty šmejde. Jak to, že on nejde zničit? Další? Tak kolik jich tam má? Takže teďka je zase dole? Nebo kde jí to vyplivlo? Ne, tamhle nic nevidím. Ale jo, byla tam. Jenom čekám, kdy se tyhle ty zvednou. Dokonce to vydává nějaký divný zvuky. Spousta nových bouchaček, to je bezva. A další uzel. No, tak to si užiješ. Vypadá to, že se mu to nelíbí. Podle mapy musíme jít dál do vyššího patra. Jej, tady jich je. Další vyplivnutá farejka. Think we're good, Commander. Jakoby je nějak dokázal naklonovat a potom plivat.
další uzel se nám podařilo urvat. That's it. Bag 'em and tag 'em. Jo, něco tady máme. Ordinaci. No dobře, jo, tak se podíváme, co uvnitř. Bezva, dokonce zbroje. To není špatný. No, co se týmu týče, daří se nám celkem dobře, ale pořád ještě jsme nedokázali zrušit všechny uzly toho zatraceného Thoriana. Musíme pokračovat dál nahoru. Teda tady jich je nasáčkovaných. Tak co, kdy pak se zvednou? Kudy ne? Ale no tak. Jo, počká, tady je uzel. To vypadá na poslední. Dokončíme to. No, tak ještě ne. Ale otevřelo to další cestu. That's it. Bag 'em and tag 'em. Tady je další uzel. Kolik jich ta bestie tady ještě má? To je bezvadný. Jen si klidně naříkej dál. To jenom znamená, že ti to vadí. Probijeme se. Think we're good, Commander. Podle mapy blížíme se ke konci. Tohle bude nejspíš opravdu poslední uzel. Ale tam jich je. Zdá se, že už mu na ochranu nikdo jiný nezbyl. Hahaha. Tak, pojďme to skončit. Pořádnou ránou z bročky.
I'm free. I suppose I should thank you for releasing me. Jo, ještě před chvilkou se tady pohybovaly tvoje zelení klony. How do I know this isn't some kind of trick? This is no trick. The Thorian is dead and I am myself again. My name is Shiala. I served Matriarch Benezia. When she allied herself with Saren, so did I. Benezia foresaw the influence Saren would have. She joined him to guide him down a gentler path. But Saren is compelling. Benezia lost her way. Počkej. Jako to mi chceš nakecat, že Benezia s ním spolupracuje jenom proto, aby jako ho krotila? Jakože Oga je nakonec ještě ta dobrá, ne? To víš, že jo. You chose to side with Saren. So did Matriarch Benezia. Benezia underestimated Saren, as I did. We came to believe in his cause and his goals. The strength of his influence is troubling. She tried to manipulate Saren, but in the end, her plan backfired. Asari matriarchs are among the most intelligent and powerful beings in the galaxy. How could one fall under Saren's control? Saren has a vessel, an enormous warship unlike anything I've ever seen. He calls it Sovereign. It can dominate the minds of his followers. They become indoctrinated to Saren's will. The process is subtle. It can take days, weeks, but in the end, it is absolute. I was a willing slave when Saren brought me to this world. He needed my biotics to communicate with the Thorian, to learn its secrets. Saren offered me in trade. I was sacrificed to secure an alliance between Saren and the Thorian. No, to si to zasloužíš. That's what you get for trusting Saren. Saren is quick to betray his followers, and his allies. Once he had what he needed, he ordered his Geth to destroy the Thorian. Saren knows you are searching for the conduit. He knows you are following his steps. He attacked the Thorian so you could not gain the cipher. Šifru? Co to je? What's the cipher? And why did Saren need it? The beacon on Eden Prime gave you visions. But the visions are unclear, confusing. They were meant for a Prothean mind. To truly comprehend them, you must think like a Prothean. You must understand their culture, their history, their very existence. The Thorian was here long before the Protheans built this city. It watched and studied them. When they died, it consumed them. They became a part of it. Ne, že bych tomu nějak extra rozuměl, ale začíná to alespoň trošku dávat smysl. Just give me some plain answers. Where is the cipher? The cipher is the very essence of being a Prothean. It cannot be described or explained. It would be like describing color to a creature without eyes. To understand, you must have access to endemic ancestral memory. A viewpoint spanning thousands of Prothean generations. I sensed this ancestral memory, the cipher, when I melded with the Thorian. Our identities merged, our minds intertwined. Such knowledge cannot be taught. It simply exists. Zní to jako nějaký divný protanský žvásty. Ale asi na tom něco bude. No jo, jenomže teďka to má Saren. You taught Saren, you can teach me. There is a way. I can transfer the knowledge from my mind to yours, as I did with Saren. Try to relax, Commander. Slow, deep breaths. Let go of your physical shell. Reach out to grasp the threads that bind us, one to another. Every action sends ripples across the galaxy. Every idea must touch another mind to live. Each emotion must mark another's spirit. We are all connected. Every living being united in a single glorious existence. Open yourself to the universe, Commander. Embrace eternity.
I have given you the cipher, just as it was given to Saren. The ancestral memories of the Protheans are part of you now. Are you all right, Shepard? What'd she do? No, vypadalo to jako ta vize, ale už ne tak strašně rozkouskovaná, jako bychom to opravdu dokázali pomalu chápat. Už ty obrazy byly celistvější, ale opravdu to vypadá jako nějaký zánik těch proteanů a potom ten závěrečný obraz, jak tam něco přilétá. No, vypadá to dost hrozně. Ale snad jsme v pohodě. I saw something. It still didn't make any sense. You have been given a great gift. The experience of an entire people. It will take time for your mind to process this information. You look a little queasy. We should get you back to the ship. I'm sorry if you have suffered, but there was no other way. You needed the cipher. In time, it will help you understand the vision from the beacon. Is there anything else you can tell me about the Thorian? When the creature enveloped me, I became part of it, but I still don't truly understand it. So alien, so ancient. Its exact age is impossible to know. It measured time differently. 10,000 years of hibernation broken by a few frantic centuries of activity. Its mind was awesome, magnificent. It transcended all classification. And now it is gone. Ale dostal, co si zasloužil. Byl to hnusný parazit. The galaxy's a better place with that thing dead and gone. The Thorian was a unique life form. A sentient being that lived for 50,000 years, maybe more. There is nothing even remotely like it in the known galaxy. I'm grateful you saved me from a life of thraldom. Yet I cannot help but feel some sorrow for the loss of such a rare and remarkable creature. What else can you tell me about Saren? There is little I could tell you that you do not already know. He's powerful, he's charismatic, and he is dangerous. Once I followed him, blind to his true nature. But now I see he's leading the galaxy into an age of darkness and suffering. I want to know more about Benezia. Benezia was greatly respected among our people. A powerful biotic, even for an Asari. She was widely known as a teacher of philosophy and religion. She always sought the paths of peace and harmony. She joined with Saren because she hoped to turn him away from his path of destruction. No, nějak to nevyšlo. Instead, she became one of his most powerful allies. As I mentioned before, Matriarch Benezia underestimated Saren. Be sure you do not make the same mistake. Jo, budeme na to pamatovat. Tell me more about this ship Saren has. Sovereign is alien. I do not know how it was built or where it comes from. Its design does not match that of any known spacefaring species. It dwarfs any vessel in the Citadel or Alliance fleets. Its weapons are devastating, its defenses virtually impenetrable. With it, Saren believes he is unstoppable. You said Saren uses it to manipulate his followers. The indoctrination. There is an energy about Sovereign. You feel drawn to the ship. It makes Saren's arguments more persuasive, more compelling. Spend enough time in Sovereign's presence and you will lose yourself. There is no other way to explain it. I want to know more about you. There is nothing remarkable about me. I was merely one of Matriarch Benezia's disciples. For nearly 2 centuries I followed her, learning at her feet. When Benezia revealed her plan to join Saren, she gave her disciples a choice. Only those who were willing had to follow her. Many felt her plan was too dangerous, but I believed in her. I thought she could turn Saren away from his insanity. Instead, we joined him in it. Jo, ale co teď s ní provedeme? Máme ji zlikvidovat. Jako ve své podstatě za ty klony nemohla.
A snažila se nám teďka pomoct, to jo, tak co navrhuje? Now that you're free of the Thorian, what are you planning to do next? If you allow it, I would like to stay here with the colonists. They have suffered greatly, and I played a role in their suffering. I would like to make amends. No, to budou nadšený. Ale tak dobře, no. Nakonec naše starost už to není. The colonists will need all the help they can get. They'll be happy to have you on their side. Thank you, Commander. May fortune smile upon you. I can't believe it. Jong says we'll have all the money we need to keep this place running. It's because of you, Shepard. I can't thank you enough. Jo, bezva, tak to bychom měli. Ships are already on their way here with supplies. Thank you so much. Now ExoGeni will pour the money in. We'll be able to rebuild and then some. No, jen aby. Ale tak budeme doufat, že se to tady už opravdu zlepší. Oh, thanks again. That data will be very valuable once I get out of here. We've never had funding like this before. Looks like the colony will survive after all. It's nice to finally get the support we deserve. All traces of the Thorian will be erased in short order. Feros will have a second chance thanks to you. Commander, glad to see you survived your encounter with the Thorian. You won't recognize this place when we're done. Oh, I hope the new money doesn't spoil this place. You sure get results. All of a sudden, it's like we're worth something. I've never seen such a turnaround by a company. No, všichni mají velký plány, jak to tady bude najednou super. Tak budeme doufat a budeme jim přát, aby to tak opravdu bylo. I fought so hard, but any thought of my own caused so much pain. I will do what I can to assist the colony in this difficult time. I am ashamed of the damage done to the lives of these people. Jo, tohle už jsme probírali, nic nového tu nemá. Farewell, Shiala. Farewell, Commander. I wish you well in your hunt. Obávám se, že štěstí budem potřebovat. A taky nabitý bouchačky. Co Salarian? I never thought I would be so thrilled to see a soldier. Forgive my previous inaction, but under the Thorian's influence, every thought was examined and filtered. What will you do now that the fighting is over? I may stay, try to recover my losses. I can have new supplies delivered within weeks. Perhaps the colony will survive after all. Jo, tak to bychom se tady možná potom ještě mohli stavit. Třeba se mu nabídka rozšíří. Let me see what you have in stock. Of course. Return in the future and I may even have more to see. Oproti Térum, kde jsme našli Liaru, je tato mise vlastně jakoby na planetě, kam se můžeme potom vrátit, jo, takže jako klidně. Možná by nebylo od věci po nějaký době sem zaskočit, se podívat, jestli se tu něco změnilo, jestli se mu rozšířila nabídka a tak dále. Thank you for everything you did. Co ta nemocná, co tady byla? Vypadá to, že už se jí daří líp. Thank you for everything you tried to do here. I'm free. Thank you for giving me my mind back. Jo, všichni nám děkujou. No, taky mají za co. Hele, to je tam ten z toho kanálu. Free. I can't believe I'm free. Tak i on se dá do pořádku. No, tak to je bezvadný. Tady už nikdo není. A vracet se zpátky do tunelu, to ne. To nebudeme. No, myslím si, že naše práce tady v kolonii skončila. Nejvyšší čas vrátit se zpátky na naši loď. Finally, that damn thing is out of my head. I can think without pain. And with the power cells you brought, I can get this place up and running again. Thanks, Commander. It will take time for things to get back to normal around here. Thank you for freeing us. Jo.
No jo, no, tak konec konců jsme vykonali taky jeden dobrý skutek, ne? Proč ne? Jednou za čas to neuškodí. No ale hlavně jsme se dostali blíž k Farenovi. Víme celou řadu nových skutečností. Kdyby to chtělo nějak prokonzultovat s naším týmem a uvidíme, ale to bude až záležitost další epizody. Protože ta leta už je dlouhá až. Ale jsem rád, že jsme to všechno dokázali stihnout. Stand by, shore party. Decontamination in progress.